Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak můžeme jakože natočit další jakože epizodu. Jasně, diamanty. Tak to určitě. Si... To můžeš začít. To se nechám do příště, lapis tady je. Tak, končíme to? Jo, tak to by... Tak čau, teď tady ke Michal a Sopťa. Jo, to jsem já, lidi. A vítáme vás u prvního dílu této nové série a je to série z klasického survival multiplayeru. Jsme tady na verzi 1.9. A máme tady prostě server, který jsem já vytvořil, Spigot, takže přes hamači, no. A nechci se nějak představit? No, já myslím, že to nebudeme okecávat a půjdeme na to. Jenom jsme v survival, tak aby jsme... Než přijde noc, byli už někde. Jo, jak v popisku videa budete mít Sopťův kanál, takže se můžete podívat, natáčí taky, bude vždycky natáčet, takže se můžete podívat i vždycky na jeho pohled a... Asi můžeme jít na to, ne? Jo. Tak, čili já si pouštím stopky, dneska máme neděli, 19. června, 15:30 odpoledne, tak stopky běží a... Jdem na co? Nakrát nějaký dřevo. Jinak... Pokud byste někdo chtěli, tak tady máte seed. Takže, ten taky bude to mít tak v popisku vydá tenhle seed. Takže jste se někdo chtěli hrát tady na tom našem světě. A podívat se na naše epické stavby. No. Já nevím, přemýšlel jsem, že bys se chtěl zabydlet? Já nevím, tak někde něco vykopem, aby jsme pak měli na noc a pak tady někdo něco můžeme najít. Jasně. To je jako, já myslím třeba jestli nad zemí, pod zemí, ve vodě, ve vzduchu. Na nějakým kopci bych to nejvíc asi viděl. Kopec? Já nevím, tak máme tady planiny, tamhle je vzadu moře nějaký. Tak jako prvně musíme něco natěžit a tak dále a pak se do toho můžeme pustit. Jak tady jsem trošku označil náš spawn. Jo, tak to je fajnový. Takovým hliněným křížem jenom. Tak já už začnu něco kopat. A tady si. My jsme měli nějaký kameno a už si tady dal stůl pěkný a... Jasně. Tak tady ještě zatím zabiju ty ovce. Jo, to bude nice. Chce to postel. Chtělo by to nějaký uhlí. Jo. Na terčky, aby jsme měli. Jasně. Akorát, že mě nějak ty ovce nejdou hitovat, tyjo. A nic z nich taky nepadá. No, to mě taky na začátku, tak to bude asi se zpožděním, to ti asi za chvilku se načte, podle mě. Což není až tak velký, problem. Až tak velký komplikace. No. Jak tak. Ze začátku je tady ta peaceful, jo? OK. Zase to brzo načtou ty dropy z těch ovcí. Jo, měli by bejt a mělo by se to načíst. Tak. Snad jo. Já už jsem jich zapil celkem dost a zatím já už mám něco vykopanýho. OK. Ale tamhle vzadu poušť. A savana. No, mohla by tam být ta pyramida, ne? No. A nějaký... Nebo nějaký městečko bysme, ty vesnice bysme mohli najít. Jasně. No poušť, sabana, tyjo, planiny, moře, les, tyjo, co tady všechno. My tady máme všechno. No. Ještě tady není ten sněžný biom, ne? No. No to nám chybí. Nebylo 50 bloků odsaď. Jenže no. Ho ještě nevidíme. No jasně.
To by bylo úplně úžasný, kdybychom tady měli úplně všechno, co se tady vlastně dá. Takhle kousíček od spawnu. Easy. Pohoda. Máme štěstí, no. To ano. Na to, že to je nějaký náhodný seed. Menší luck. Jo. Jak ty s těma ovcema nevím, ty krása. No. Čím trávu. Tak já zkusím tamhle zabít nějaký ovce, jestli se mě to... OK. Že jako já tady dá ničím trávu a z toho mě normálně padají, z toho už mám 13 semínek. No, já taky, jako že mi to nějak nehituje. A pak ti najdou umřet, co? Já nevím, furt, jakože klikám. Já už vidím, že tam umřela. Jo. No. Tak já nevím. Mně z toho nic, asi s těma ovcema budou menší komplikace, ale tak. To pak nějak ošéfujem, když jde do dalšího dílu. No, tak to dotřeky nůžky a můžeme je ostříhat. Nebo tak. A co jsem to chtěl, jo. Tak počkej, tak. Tak, třeba jdu nakopat ještě nějaký šutry. Přitom všechno normálně padá, akorát z těch zvířat nic. Tyhle, kam jsem zase hodil ten stůl, teď jsem si udělal nový stůl, že si ho dám do té jeskyně, nebo do toho, jak mi zmizlo. Tak uvidíme. Ta savana tam je docela dobrá, v té většinou bývá nějaký kopce. Takže by se to mohlo vyplnit. Jo, nějaký ten... Jako chtělo by to. No. Že už jí zapadá slunce, tak já nevím, tak... Já nevím, Já nevím, tak jako jestli se může... Na pomáčku vyrazil, ne? Že tak můžem... Nějaká půjdem. Jo. Půjdem. OK. Dobré. Mě dá trošku štou ty ovce. No. Se nějak. Tady furt kde jsi? Kde jsi? Tady, naproti to, za tebou. Já jsem šel na druhou stranu. Jo, vidím tě už. No, tak jdem. Tady právě jdu teďka v té savaně. Už jdu. Počkám. Tak bychom si mohli, až tady budeme mít nějak to pořádně zastavěný, no. Vzít loď a zkusit se vydat, jak je to moře velký, nebo... Jo, ale už vidím kopec na té savaně. Jo, já taky. Mířím k němu. Hele, jeskyně. Uhlí? No. Tak nevěřím sem? No, tak vezmem to uhlí tady. A nebo si můžeme jako kouknout do té jeskyně, že bychom tam vzali jevnou železo a udělat si... A můžeme si udělat ty meče a pak nám to nebude nějaký extra problém se dostat. Aha. Máme jsou další ovce a já ještě zkusím jednu z nich vzít mečem, jestli to třeba půjde. Ale mě snad z toho železa, teda z toho uhlí o nic nepadá, nebo nevím. Já jsem normálně viděl, že ti to padalo, ale... Jo. No. Normálně těžu. Aha, tam to jde ještě dolů. Mám železo. Nice. Skočil jsem tam, jak bylo to uhlí. A tady jseš. Voda. Tady to je hodně. Mám železo. Ale asi mi z toho nic nepadá, co to je? Já normálně vidím, že ti opadá. Jo, ale já nemám... Já nemám nic v tom, v inventáře. Se tady zkusím nastavit nějak, nebo... Nevím. Já zkusím tady vykopat tohleto. Kde může být chyba? Nevím. Jo, už mi to tady spadlo. Jo. To je asi možná nějaký delay. Asi tak nějak. No, konečně. V pohodě? Jo, už je to v pohodě. Jo, už mi to padá. Easy.
Těžký to zase nebylo. No, tak to je dobře. O, tady to je velký. Jako lidi, menší komplikace se v prvním díle dali očekávat, nebojte. V příštím díle už to bude vychytaný. To jo. Je tady uhlí. No, ho tady mám taky dost. Ale bude se hodit takhle. Já mám nějakých 25 teď toho uhlího. Jo. Já 11, ale jo, tady ještě dvakrát tolik. No, už to tady mám všechno vytěžený. Jo. Já za chvilku taky budu mít. A budeme musíš tak potom do té hloubky. Jo, to už bychom pak mohli. Co tam byla? Já udělám pec. Aby jsme si mohli vypálit to železo. Další achievement, nice. Já už mám to uhlí a mám ho 36. No, nice. Počkej, jak já ti sem přihodím ještě svoje železo, co mám. Tak. Jo. Takhle sdělím to uhlí a udělám si nějaký trčky. Tady je voda. A víš, jak potom udělá kýbl, nebo jí mám zacpat? Vem pak kýbl, tak jako to klidně pak ucpi, ale můžem si pak vzít tu vodu, to se nám bude pak hodit. Jasně. Kdybychom náhodou nejezeli na nějakou lávu nebo na něco. Jo. Že ona je teďka docela příhodně, takže... Jo. Počkej, já jdu přepálit další železo a jdu dělat ten kýbl. A on už tady je. OK. Počkej, tak. Tak, mám kýbl a jdu pro vodu. Tak mám první kýbl s vodou. Nice. Tak já nevím, že bychom si tady udělali nějakou takovou menší základnu a pak se teprve přesunuli někam jinam. Tak, klidně již tak můžeme, ale udělal bych možná malinko později, ne? Až budeme trošku toho mít ještě víc, protože teďka to zatím přijde docela zbytečný. Nebo jestli chceš, tak můžeme, ale... No, tak ještě vytěžíme, teda. Aha, tady někde slyším mámu. Jak mám puštěný vody na devítky, jak jsou ty titulky, tak ti tady normálně teďka ukazoval, že tady někde láva. A už jim asi kde je. Trhvený. Já už. Ty kráso. No tak to je hustá trhvina. Čekej. To je nějaký to uhlí. Čekej, já se udělám torče. Tak. Bacha, něco tam stojí. Já to se... Aha, mám tu lávu. Můžeš udělat další kýbl a můžeš vzít tu lávu. Jo, tak počkej, tak. Ale se musím vrátit nahoru pro železo. Nemáš nějaký jídlo? Nemám. Takhle jídlo to by nemělo být, ne? Když je peaceful. To ne, ale tak jen tak. Nemám. Mě právě z těch ovcí mě nic nepadalo, takže... Železo, je tady ho docela hodně. Jo. I zlato tady mám. Fakt? Tady je cesta na povrch, tak to nic. Jo, ale to vlastně musím tím železným, ne? Za to, no. Já ho tady teď nemám. Dobře, když si ho takhle sejpnu, abych viděl, kde je. A ta pec tam teda zůstala? Ta pec by tam měla být. Dobře. Já se tam vrátím. Já tady to ještě doprojdu. Tak. Mám 6 železa. Jo. Tak to je pěkný. A tam je ta pec. Pec peče.
Tam by mělo být takových 10 železná, nebo plus 16 minus. 16 už tady bylo. No, 16 dokonce. Tady udělám takový svůdky. Tak já rozhodu ty krumpáče, ne? Jo, já než se vám dostanu, tak to chvilku. Tak, takhle. Mám na železný krumpáče. A ekýbo. Nice. Tak. A tady mám další železo, tak ho ještě vezmu. A tady seš, tak já na tebe hodím ten krumpáč, jo? Jo. Máš ho tam? Za tebou. Už bys ho měl mít. Jo, mám ho, díky. Hodně, tady vezmu další železo. Jak já nevím, tady je spousta těch 1.8 bloků, tak já nevím, budeme je potom na něco využívat. Jako můžeš to jen tak vzít, jako, aby jsme to měli. Nebo jak chceš, jestli máš místo. Když tak třeba ukážu souřadnice, můžeme se sem někdy vydat. Jo, to můžeme, tak dobré. Máme to docela blízko od spawnu. No, je. Já mám souřadnice, takže... Nice. Ve videu, takže by to mělo být v pohodě. Tak. Bude se nám vypalovat 20 želez ještě. Já bych se mohl ještě dojít pět to slá. Jo, já si sem položím vodu, sakra. Ukáž, jak to vypadá, no, tady pěkná. Je to lávo teče z vejšky. A mám tady nějaký to zlato. Jo. Tak zatím zkusím trošku zbavit ty vody. Co tady teče? Jak ne, kdy to svoje video tak zhruba vydáš? Už máš nějaký? Asi dneska možná ještě, nebo jo. Nevím jak. A ty? Já teďka mám docela svědej přetočení, takže... Jako klidně počkám na tebe nějak, aby jsme to měli nějak, nebo... Tak to si tak někde 14 dní počkáš teďka. Takže to teda tak. Nevadí. Ne. Tak. Já mám další vodu. Dobré. Tak. Je to tady hodně velký teda. To jo. Tak a musíme se na... Musíme se natěžit, no. Tak tady zkusím trošku prosvítit dozadu. Mám nějaký to zlato, uhlí. Jo. Tak to je dobrý. Máme další láva nahoře. Je toho tady dost. A další ohromný komplex jeskyní. Další železo. Jo. To se bude hodit teďka. Já myslím, že to bude mít docela hodně natěžený. Jo, jaký. Tady to je fakt hodně teďka. Tady vezmu to uhlí. Mám to jako já trochu zpožděný, nevím, jestli je to tvým internetem, bo nevím. Možný. Ale jinak to jede pěkně v pohodě. Jo. Tak to jsem rád. Kam tady to teče? Tady kam teče? Další železo, to budeme mít fakt hodně. Taky tady mám. Taká bude se hodit. Další velký jeskyně, tyjo. Nevím kam jít dřív. Ale to už máš nějakou představu, jak by ten náš baráček mohl vypadat na tom kopci? Tak něco mám už, jakože. Jo?
natěžíme a... Tak mě už prasknul ten kamenný krumpáč, co jsem měl? Já za chvilku umím pod tom železnem. Jo, tak chceš tak zase nějaký železo? Ne, já to mám dost. Jo, koukej. Tak já už taky vezmu ten železný. Přeci no, o železo už teďka není nouze. To ne, já mám 12 u sebe a v té peci je minimálně 20 a... No. Takže o to si myslím, že bychom neměli... Přijít. ...se o to bát. A tu lávu máš v tom kybliku nebo jak? Ještě ne. Tak ji pak asi vem. By se mohla hodit. S tím železným už se zase těží v pohodě. Tak to je nice. A jsi šel teďka kam? Já už se tady úplně šel do takové vedlejší chodby. A teď to kopu nahoru. Jo. Mám tady nějaký železo ještě. Tak už to teďka tady do těch velkých. Rozcestí na tři, ty dvě jsou prostě téměř naproti sobě. To je celkem zajímavě. Tak. No, doufám, že se ještě dostanu k tobě. Co ještě tak portneš? No. Mám toho železa tady fakt hodně. Jo. A jaký docela teda? Těžíme všechno. Asi tak nějak. Jo, počkej jenom prostě tě chvilku. Já jsem teď u té pece. Jo? Jak tam máme ty věci. Mhm. Kolik toho tam je? 28. Pěkně. Teď tam dávám dalších 28. Jo. Tak uvidíme. Zpu tuhle vodu. Udělám ještě jednu pec. OK. By se dělalo to zlato. Taky mám zlato. Kolik? Jdu vykopat. Jedno. Jedno. No, ale chtělo by to nějaký diamanty. Já jsem teďka 29, čili kousíček od nich už. Tak. Tak nevím, tak jestli chceš, tak se ke mně ještě tak můžeš portnout, jako. Nebo... Já zase půjdu kopat jinam a pak se tady když zase sejdem u těch... U těch našich pecí a u těch věcí. OK. Takhle když budeme hledat každý odděleně, tak máme větší šanci, že něco najdem. Víš, nevím, jestli na potom zase trefím. Jdu jsem docela daleko, že... Tady teče vávy. No tam vody. No lávo tady taky. Já myslím, že jo. Protože on se nejdu tam se nebudu upravit. My ty bloky padají asi tak, já nevím, po 5 sekundách, nebo jakože... Mám zpoždění, ale jako nic... Něco by nějak vadilo. To je normálně v jeskyni roste tráva. Co, kolik už máš level? 9 teďka. 7. On seš lepší, no. Tak, to už dává celkem dost. Ty, tady to je velký. Ne, prostě já fakt nevím kam jít. Tady je rozcestí, odbočím jednou cestou, ujdu 10 bloků, je tam další rozcestí. Se prostě nedá tohleto.
No, já to začnu kopat úplně dolů a... Jo. Schválně, kam se dostanu. Tak vidíš. Nějaký ten kamen se taky hodí, takže... No. Když už nic jinýho, aspoň nějaký kamen. Nějaký ten cobblestone. Zlato. Nice. Jaká s tím, kolik to tady je? Mám tady nějakou lávu. Jo? Máme redstone. Pěkně. Hnedka v prvním díle. Takže no jsem tady bylo toho zlata. Nice. Tak já myslím, že jsem tam dával 5, tak máme nějakých 10. Plus minus. Autobus. Tak jo. Ten baráček by si potom z čeho stavět? Z čeho? Ze dřeva, z kobel, z kamene. To nějak nakombinujem. Jo? Tak každý řekněme, tam bude chtít, jakože to nějak uděláme jako společně. To už mám natočil 22 minut. Nice, já jsem spadnul do lávy, ale naštěstí žiju. Už jsem se fakt lek. Jo jo. Kolik jsi to ubral? No docela hodně. A kolik víc, že bys to měl přežít. To ještě si Nice. Z toho povedu dostat. Jo, už jsem se fakt lek. To věřím. Ty vole, redstone nějaký uhlí, ale diamanty nevidím. Já mám za to, já mám další zlato. Kráš, kolik to tady je? To posunu dál. 11. Nice, klapne. Už je 4 tady byly. Mám diamanty. Fakt? Jo. Kolik? 4. Pěkně. Máme na krumpáč. No jo. Ještě, aby se mi načetli. Já už vidím, že ti to dal achievement. Jo, jsou doma. Paráda. Easy peasy, lemon squeezy, no jo, je to doma. Ještě na nějaký železo k tomu. Jo. Tak to je paráda, ale takový menší díle. Za 20 minut někde. No jo, menší lak, už to jde. Už? Nějaký ten redstone ještě do toho vezmu. To je železo, jaký jsem tady schválně úrovni. Tady mám 23. To vždycky, když bych tam potom šel dolů, tak by jsem taky mohl na něco narazit. Jo, chtělo by to, aby jsme měli ještě víc. Diamantu není nikdy dost. Asi tak nějak, no. Ale že to pak, taky ne. Si pak můžeme udělat nějakou, co bychom si mohli udělat. No to ještě nevím. Se vymyslí. Se vymyslí. Ty kráso. Tam je lávy dole, tam nejdu. Tam se bojím. Teoreticky, když tak tady můžu vytvořit už obsidian pro nás. To jako mohl by se hodit. Já nevím, já to asi. Tady je takový jezírko, takový díře, takže jsem tam spustil vodu. Tak, a je tam obsidian. A to vždycky ta láva by mohla být někdy na 12, se to tak vypadá. Ty píčo. Co? Ty vole, u nás začíná pěkně chcát a ještě bouska do já toho. Já jsem slyšel, jak tam ořenil. Jak tam zařenil, jsem to slyšel. No ty píčo, to je síla lidi, bacha na to. Tady byla bouška někde kolem zhruba 1 hodiny. Jo. A padaly dokonce i kroupy. Sice nějak velký asi, tak do 0,5 cm, ale padaly. No jasně. Byla to taková ta klasická letní bouřka, přišlo to asi během 5 minut, hrozný ceďák, ale během 4 hodiny to bylo zase pryč. Já nevím, já už asi se zase půjdu k tím pecím kouknout. Jo. Ty jsi teďka whisky, nebo máš takový ten branchmine? Co? Ty jsi teďka whisky, nebo máš branchmine? V jeskyni. Jo.
ještě další voda, to tady je ohromný. Jsem tady udělal takový menší schody, takže když kat sám zase zpátky dostanem. Mm-hmm. Mu ještě nějaký železo tady je. Takže ho tady jen tak nenechám. Jo. Ty okopu uhlí a najdu další chodbu, to je hrozný. Nejlepší je, když kopeš dolů a podkopeš se a ona je tam láva jakoby a spadneš do ní. No. Asi dead. To je fakt úžasný. Taky už s tím mám pár zkušeností. To si myslím, že už každý. A nejlepší, když máš diamanty u sebe. Nebo něco cenýho. No. No i tak to naštve, nemusíš mít ani nic cenýho. No jasně. Tak. Nějaký uhlí. Redstone. Nice. Já mám 64. Pěkně. A něco. Pěkně. Tady teče láva. Tak, hop. Tak a kolik redstone získám? Je tady jedna kostka, dvě kostky, tři kostky, čtyři kostky, tam ještě něco není. 19, co mám. Stačí. Takže tu láva, nějaká voda tu je, tady to je ohromný. Hej, já fakt nevím kam dřív. Krumpář mě brzo praskne. Jo, tady to je, nebo... Já už prasknu. Já si udělám krafťák a... Jo, tady je easy peasy. Udělám si krumpáč. Naše. Nějaký tyčky. Jeden krumpáč. Dobré. A netěžit dál. No a co tady kapku? U těch pecí vylepším nějak tady, aby to nějak vypadalo. Jasně. A tady tam jenom takový provizorní. No jasně, tak až si postavíme nějaký ten house na tom kopci. Ale takže bychom vždycky do podzemí měli tady jakoby takovou základnu vždycky, aby jsme si tady mohli odložit věci a tak dále. Jasně. Krásných 70 fps, tady dole 90, ty krásu 100. No a to mám zamklý na těch 60, myslím, v tom jo. Nastavení, nebo jak to je. Jo, prostě unlimited a říkám 70. No jasně. 80, jo, s tím se hraje pohodově. Já hlavně nezahučet domů, mám tady pod sebou nějakou jeskyni další. Tady udělám takový schůdky. Proč jsem si vlastně dělal dřevěný meč? No nevím, asi to vypadá cool. Asi to má svek. Jo? No jo, už to tak bude. A láva, či další redstone. Takže teoreticky máme další obsidian. Hop. Sakra torč. Souřadnice. A jsem na 11. Nice. Já nevím, jestli se potom ke mně budeš chtít portnout, nebo... No já tak zatím jen tak jakože... tady upijapu a aby to nějak vypadalo a pak se... Ale mám docela hodně natěží, no zatím. Jo? Jsem to chtěl zase udělat, je toho. Dobrý, tady to vypadá, ta láva byla jenom jeden blok jakoby hluboká, že? Teoreticky tady se ten obsidian bude těžit dobře. Tak on se bude hodit pak. Tak mám 60 redstoneů. Tak to už máš skoro jako já. No. O, tam to vypadá dobře. Tam jdu. Dobře, nejdu. Tam to končí. Ale bylo to tam pěkně. No, já myslím, že už to tady začíná nějak vypadat, aby jsme to měli. Kože. Kane, tak máme natočeno 30 minut, tak neukončíme to pomalu zase, že budeme pokračovat v příštím díle. Jo, můžeme to ukončit. Já nevím, máš to teďka čas, že jsme rovnou určitě točit další? Tak můžeme jakože natočit další jakože epizodu. Jasně, diamanty. Tak tři to určitě. Si... To můžeš začít. To se nechám do příště, lapis tady je.
Tak končíme to? Jo, tak to by pro toto videjko bylo všechno. Pokud se ti video líbilo, zanech like, koment, koukni se na oba kanály, na můj i na... A to je všechno, ne? Jo, a děkuji vám za shlídnutí a zase někdy. Ahoj. Čus.